Surikátku děláš? Jo? Běž za Gariškem nahoru, no? Běž za Gariškem nahoru. No jdem. A děj něco. No běž za Gariškem. Pipínko. Jo. Když se lekneš, když si někdo pohladí. A co ty, Gary? Tak nic. Ty máš očko jak, nevím co, jak koník. Pozdrav aspoň ty holky do té kamery. No bože. Musím ti uklidit klad. Gary, jak to tak? Jo, vy si na té pasníku? Gariš, nechej ho, Gariš. Gariš, ale klid.